Speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Slováci zvolili Petra Pellegriniho novým prezidentem. Dokázal získat druhý nejvyšší počet hlasů od doby, co je na Slovensku přímá volba. 1 406 898 hlasů. Jeho protikandidát Ivan Korčok uznal porážku. Volební účast byla vyšší než v prvním kole a také náskok vítězného kandidáta byl oproti očekáváním 6%. Celou noc jsme vám ve zpravodajství průběžně podávali informace ze Slovenska. Slyšeli jste první reakce vítěze i poraženého. V následujících minutách tedy zařazujeme speciální vysílání. Dámy a páni, privítajte prosím víťaza prezidentských volieb v roku 2024, pána Petra Pellegriniho, budúceho prezidenta Slovenskej republiky. Je predo mňou misia, pretože ja to považujem za misiu, ktorú sa budem snažiť plniť tak, aby som vás nikdy nesklamal a že urobím všetko preto, aby Slovensko, nech sa to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru a nie na strane vojny. Kampaň sa dá vyhrať aj tak, že z toho druhého, aby som bol presný, so mňa, urobíte kandidáta vojny. Chcem vám povedať jedno veľmi zreteľne a jasne. Toto vám nezabudnem. My, mladá generácia, sme mysleli, že to pôjde iným smerom a dúfali sme možno, že sa to otočí. Slováci majú veľmi krátku pamäť. My už asi zabudli, čo bolo pred 5 rokmi. Ideme do Česka. Nedá mi nič iné, len zakričať tu pred vami všetkými. Nech žije Peter Pellegrini, nech žije nový prezident a nech žije Slovenská republika. Ďakujem. Kdo je tedy budoucí slovenský prezident Peter Pellegrini a jaká je jeho politická historie? To teď ve vysílání shrne Dominik Tesár ze zahraniční redakce. Dobrý den. Dobrý den. Dominiku, jaké jsou kořeny nového prezidenta Slovenska? Peter Pellegrini pochází z Baňské Bystrice, kde se narodil v roce 1975 automechanikovi a učitelce. Kořeny má opravdu italské, jak napovídá příjmení. Vystudoval finance, bankovnictví a ekonomii v Baňské Bystrici a v Košicích. Mluví anglicky, německy a rusky. V 23 začal podnikat a v politice začal o 4 roky později jako asistent Lubomíra Vážného, poslance strany premiéra Roberta Fica a Směr sociální demokracie. V 31 byl už Pellegrini poslanec strany a v roce 2014 se stal nakrátko předsedou parlamentu. Ono se dá říct, že zlom v jeho politické kariéře přišel při demonstracích po smrti novináře Jána Kuciaka. Je to tak? Ano, rezignující premiér Robert Fico, ač pravdivě prohlásil, že nikam neodchází, představil svého nástupce Pellegriniho jako někoho bytostně spjatého se Směrem a sociální demokracií. Novináři se tehdy Pellegriniho ptali, jestli nebude jen nástrojem v rukách Fica, což odmítl. Jako premiér Pellegrini uklidňoval rozjetřenou situaci po Kuciakově vraždě. Ja osobne, celá vláda Slovenskej republiky, príslušní ministri a príslušné inštitúcie urobia všetko preto, aby bol tento ohavný čin vyšetrený a jeho páchatelia spravodlivo potrestaní. Ve funkci Pellegrini skončil po necelých 2 letech po prohraných volbách. A posléze si založil vlastní stranu Hlas sociální demokracie. Přesně tak, ze Směru Roberta Fica vystoupil s dalšími 10 poslanci a řekl, že chce budovat novou, moderní sociální demokracii, která bude hlasem chudých, slabých a pracujících a bude alternativou Roberta Fica. K příznivcům začal Pellegrini často mluvit z Facebooku. Takmer 1/5 našich občanov je v pásme chudoby a nemôže si dovoliť pravidelné, kvalitné jedlo za deň. V loňských zářijových volbách skončil Hlas 3. Pellegrini vlastně mohl rozhodnout, kdo bude vládnout. Před liberály a konzervativci nakonec upřednostnil koalici s Robertem Ficem a nacionalisty. Prezidentskou kampaň Pellegrini zahájil jako dlouhodobě nejpopulárnější slovenský politik. Politolog Josef Leň z Univerzity v Trnavě říká, že je to i proto, že byl premiérem před pandemií a válkou na Ukrajině. V kampani ale změnil rétoriku. Začal hovoriť o miery, kdežto pred ešte niekoľkými mesiacmi bol jasným zástancom pomoci Ukrajiny. Dnes v podstate hovorí to isté, čo Robert Fico. U mikrofonu byl Dominik Tesár. Děkuju. Naslyšenou. Naslyšenou. A my se teď podíváme přímo na Slovensko. Míříme do Bratislavy za naším zpravodajem Ladislavem Novákem. Ladislave, dobré ráno po té dlouhé noci. Hezké ráno. Vezmi nás do vítězného štábu. Jaké bylo na břehu Dunaje u budoucího prezidenta Petra Pellegriniho prostředí?
Zpočátku tam byla nejistá, opatrná atmosféra, v hlase jsou zkušení politici, takže nechtěli se unáhlit, ale s postupujícími procenty sečtených okrsků ta nálada samozřejmě stoupala. Mnozí spontánně tleskali, skandovali, zpívali slovenskou hymnu. Peter Pellegrini se omluvil, že asi nepodá ten nejlepší projev své kariéry, protože i on je jen člověk a je emočně vypjatý. Později ale přišel za novináři, a konkrétně za novináři, které jeho vláda považuje za nepřátelské, aby jim řekl, že jemu samotnému ten úspěch pořád ještě nedochází. Robert Fico neskrýval radost, přestože sám zakusil v podobné situaci porážku, tak to vzpomenul jen krátce, že jemu v roce 2014 nebyly nakloněné hvězdy a panovalo překvapení z toho, jak velký náskok Pellegrini vlastně získal. A jak to vypadalo v centrále Ivana Korčoka? Byl tam velký zármutek? Byl tam smutek, bylo dlouho ticho, ti, kdo ochotně dávali rozhovory, tak ztratili řeč, začalo se povídat o tom, že Slovensko teprve čeká ten zásadní boj o demokracii, o prozápadní orientaci. Nikdo ale nevyčítal neúspěch kandidátovi, Ivan Korčok sklidil hlasitý a trvající potlesk. Označil se za sportovce, který ví, že někdo prohraje, někdo vyhraje, pogratuloval vítězi, uznal výsledky, ale byl poměrně rázný. Korčok cítil, že teď má konečně příležitost se ozvat, mluvit na rovinu a skritizovat to, čemu čelil, což je hlavně to nařčení, že by byl prezidentem války, to prý vládnímu táboru nezapomene. Pellegrini proti němu burcoval nenávistí. Korčok řekl, že odchází zklamaný, ale ne zlomený. Samostatná kapitola se pak odehrávala venku před budovou centrály. Tam celý večer stáli kolem jdoucí příznivci, kteří aspoň přes dveře sledovali dění, přišli za svým favoritem. Korčok je přišel povzbudit, stoupil si na lavičku a řekl lidem, že tu nálepku válečného štváče neodpustí soupeřům i kvůli nim, i kvůli své rodině, ale že je třeba teď dát hlavy vzhůru. Tolik zpravodaj Českého rozhlasu na Slovensku Ladislav Novák. Díky, naslyšenou. Naslyšenou. Speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Dalším hostem speciálu ke slovenským prezidentským volbám je náměstek ministra zahraničí Jan Marian. Dobré ráno. Haló, pane náměstku, tradiční otázka, slyšíme se? Ano, slyším vás dobře. Dobrý den. Nově zvolený budoucí slovenský prezident Peter Pellegrini už od českého velvyslance v Bratislavě Rudolfa Indráka dostal pozvánku k návštěvě Česka. Je představitelné, že by nový slovenský prezident jel na první návštěvu jinam než do České republiky? Tak představitelné to určitě je, ale zároveň si myslím, že to je jedna z tradic, která se dodržuje dlouhodobě, takže bych očekával, ale je to pochopitelně otázka na kancelář prezidenta republiky, že ta první cesta nejspíš do Prahy povede. Zatím nemáte reakci od Petra Pellegriniho či jeho týmu, jak se k té pozvánce staví, na té brzo? Ještě brzy, bohužel. Co zvolení Petra Pellegriniho může znamenat pro další vývoj československých vztahů? Myslím si, že ty vztahy jsou prostě historicky nadstandardní ve srovnání se spoustou zemí a v tomhle se nic nezmění. Máme spoustu rodinných, mezilidských, kulturních kontaktů a tradic, ale pochopitelně víme, že se v tuhle chvíli neshodujeme v řadě otázek, takže na tom se opět asi nic nezmění. Prostě víme, že se neshodujeme v otázce ruské agrese proti Ukrajině a pomoci Ukrajině, takže o tom budeme se slovenskými partnery dál mluvit. A co zvolení Petra Pellegriniho znamená pro spolupráci zemí Visegrádské čtyřky? Opět, Visegrádská čtyřka je historický sousedský formát, který má smysl v některých oblastech dovnitř v našem regionu, ale vidíme, a to jsme viděli už před těmito volbami, že se prostě se dvěma z těch států čtyřky neshodujeme zase v případě zahraniční politiky, takže ten formát bude pokračovat, ale je zjevné, že pokud jde o Ruskou Ukrajinu a další otázky, tu shodu nemáme a tam je mnohem důležitější budovat jiné koalice v rámci EU a NATO se zeměmi, které jsou na tom stejně jako my. Ona se ta otázka dá formulovat, co se týká Visegrádské čtyřky, taky, tak jestli teď to bude ještě víc 2-2? Asi to bude, já bych řekl, že to bude stejné, že prostě v těch otázkách společné zahraniční bezpečnostní politiky se velmi jasně shodujeme s Polskem, ale máme často velmi odlišné názory se Slovenskem a Maďarskem, což ukázala i nedávná schůzka, kterou organizoval ministr Lipavský tady v Praze, ale v dialogu pokračovat budeme, ale zároveň to prostě není náš jediný regionální formát a ten náš hlavní formát, ve kterém se pohybujeme, jsou Evropská unie a NATO.
Jak vyčtete takový výrok Petra Pellegriniho, který připomněl, že udělá maximum pro to, aby Slovensko, cituju, zůstalo na straně míru a ne války? Mír chceme všichni, otázka je, jak se k němu dostat. Z našeho pohledu míru můžeme dosáhnout tedy, když pomůžeme Ukrajině, což děláme, protože prostě víme, že jednání s Ruskem o míru nemají žádný smysl. Rusko mír nechce, ukázalo to už v roce 2014 a jediná cesta je ještě větší podpora Ukrajiny. Tam se s názory slovenských politiků jasně rozcházíme a myslím si, že naše pozice je logická, realistická a volat po míru v situaci, kdy ten zločinný režim ruský pokračuje v agresi, prostě nemá cenu, protože Rusko mír nechce. Zůstane Slovensko i pod prezidentstvím Petra Pellegriniho, jakkoliv samozřejmě zahraniční politika jde zejména za vládou pevnou součástí Evropské unie a Severoatlantické aliance? My v to věříme. Slovensko je zakotvené v EU a na to, jako my sdílíme společné závazky a věříme, že na tomto se nebude nic měnit, i když pochopitelně ta vnitropolitická retorika na Slovensku, zejména před parlamentními a prezidentskými volbami, byla hodně vyhrocená. Říká ve vysílání Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus náměstek ministra zahraničí Jan Marian. Děkuju, hezký den, hezkou neděli. Děkuji, klidnou neděli. Teď se podíváme znovu na Slovensko. Na slovenskou politickou scénu přímo očima jedné z aktérek. Do studia Rádia televizie Slovensko v Bratislavě teď zdravím Martinu Holečkovou, poslankyni za opoziční KDH, tedy Křesťansko-demokratické hnutí. Dobrý den, paní poslankyně. Dobrý deň. Jenom dodám, že zástupci vládní strany Hlas, které Peter Pellegrini předsedá, naše pozvání do vysílání nepřijali. Paní poslankyně, když říká premiér Fico, referendum o vládě dopadlo dobře, co to z pohledu opoziční političky říká? Ja sa skôr pýtam, čo to znamená z pohľadu Slovenska a z ľudí, pretože táto kampaň, a myslím si, že tie výsledky nám zanechali veľmi rozdelenú spoločnosť. Spoločnosť, v ktorej je vsadená obrovská nenávisť. A toto bude výzva tak pre koalíciu, ako aj opozíciu, ako na Slovensku tú situáciu naozaj upokojiť. A na druhej strane aj vo vašom vysielaní to pred chvíľočkou zaznelo, akým spôsobom zabezpečiť to, aby nám mladí ľudia neodchádzali napríklad aj do Čiech. Máte na to nejaký recept? No, nemám zázračnú paličku, ja len chcem povedať, že práve naopak ja rozumiem tomu, že mladá generácia je momentálne veľmi, veľmi rozčarovaná, je veľmi sklamaná, ale chcem povedať, že nie je čas baliť si kufre. Práve naopak potrebujeme, aby mladí ľudia na Slovensku ostali, aby sa na Slovensko vrátili a jednoducho každý musíme zabojovať vo svojom prostredí pre to, aby sme mali lepšie Slovensko. Zvolený slovenský prezident Peter Pellegrini kromě jiného říká, že chce být prezidentem všech. Jak on může podle vás efektivně pomoct zasypávat ty příkopy, které jsou mezi Slováky? Ja by som si to veľmi prijala, aby bol naozaj takým prezidentom z mieru, avšak aj po jeho včerajších slovách, kedy jednoznačne sa vymedzilo, že on bude prezidentom, ktorý bude podporovať vládu. V slovách, kedy hovoril, že prezidentský palác nebude nejakým opozičným centrom, mne jednoducho chýbalo v celom tom príhovore a bol to naozaj dobrým zvykom povedať, že chcem byť prezidentom všetkých, aj voličov opozície a že naozaj chcem prinášať teda spokoj, aj keď ja si skutočne po tom všetkom, aký strach dokázal Peter Pellegrini na Slovensku šíriť so svojimi spoluputníkmi, ja si neviem predstaviť, aký pokoj chcú na Slovensku doniesť. Veľmi sa toho obávam, ale dúfam, že Peter Pellegrini dostojí svojich slov a bude prezidentom, ktorý bude nezávislý a nebude sa nechávať riadiť niekým iným. Když říkáte někým jiným, myslíte Roberta Fica? Momentálne zo skúsenosti, ktorú aj teda osobne mám a z toho, ako vyzeralo dianie v parlamente posledné mesiace, tak je fakt, že pokiaľ Peter Pellegrini aj niečo povedal, tak
ak sa zjavil Robert Fico s iným názorom, tak aj pán Peter Pellegrini ten svoj názor zmenil, takže ja zo svojej osobnej skúsenosti nemôžem nič iné povedať ako len to, že pán Pellegrini plní to, čo si praje Robert Fico, a teda veľmi by som mu prijala, aby bol prezidentom takým, ako hovorí ústava, teda nezávislým, aby konal vo vlastnom mene. Paní poslankyně, jak vy rozumíte vztahům těchto dvou politiků? Připomenu, zejména pro české posluchače, že Peter Pellegrini byl svého času v jedné politické straně jako Robert Fico, pak odešel, založil si vlastní s tím, že chce vybudovat sociální demokracii jiného typu na Slovensku. Jak ovlivňuje tahle politická historie nynějšího premiéra a zvoleného prezidenta jejich vztahy? Je tam pořád cítit nějaká hořkost? Tak myslím si, že aj kampaň ukázala to, že vlastne do poslednej chvíle Robert Fico nie úplne otvorene, verejne, a poviem to, že s radosťou podporoval Petra Pellegriniho. Konec koncov myslím, že posledná podpora z jeho uznela, že nie je to najlepší kandidát, ale podporme ho. Čiže už myslím si, že takýto výrok veľmi veľa hovorí o tom, že ani Robert Fico nie je úplne stotožnený s Petrom Pellegrinim, ale jednoducho bol to jediný kandidát, ktorý bol priechodný a ktorého široká verejnosť mohla zvoliť za prezidenta, a preto si Robert Fico jednoducho kusol do jazyka a podporoval Petra Pellegriniho. Na druhej strane ja musím povedať, že ľudský mi je ľúto, pretože si myslím, že Peter Pellegrini jednoducho nie je slobodný človek. Když se podíváme na reakci Ivana Korčoka, tedy poraženého kandidáta, on vyčetl táboru svého soupeře, že z něj udělali kandidáta války a dodal, že jim tohle nezapomene. Teď jsou dvě možnosti, soudím, paní poslankyně. Buď to Ivan Korčok neunesl úplně tu porážku, respektive průběh té kampaně, a nebo si tím pootevírá dveře do nějakého už toho politického stranického světa. Které vysvětlení je vám bližší, pokud nemáte ještě nějaké třetí? Myslím si, že to veľmi, veľmi správne vnímate, ale treba naozaj povedať, že dnes na Slovensku tie voľby vyhrala lož a strach. Naozaj strach z vojny. Tá nálepka, ktorá bola daná Ivanovi Korčokovi a stále bola vnášaná do spoločnosti, to klamstvo, že zavedie Slovensko do vojny. Myslím si, že toto vyhralo voľby Petrovi Pellegrinimu, pretože ľudia dostali strach o svojich najbližších, o svoje deti, a jednoducho už neboli schopní vyhodnotiť, že toto jednoducho prezident nemôže urobiť. Áno, musím povedať, že ten prejav pána Korčoka potom, ako už bolo jasné, že prezidentom nebude, bol veľmi silný. Naozaj sa zrazu zrodil možno nejaký líder, možno naozaj veľký politik, bolo cítiť odhodlanie. Je to jedna z možností. Ja myslím si, že niekde aj za kulisy sa o tom hovorí, že mohol by byť zakladateľ možno nejakej novej strany, alebo sa pridať k niektorej už z existujúcich stran. Myslím si, že to nám donesú také najbližšie, myslím si, že až týždne, že dni to nebudú, že jednoducho asi aj pán Korčok potrebuje vyhodnotiť celú tú kampaň. Každopádne treba povedať, že podporu, ktorú dostal, ten počet hlasov je naozaj veľmi vysoký. A je dobrým základom pre ďalšie pôsobenie Ivana Korčoka v slovenskej politike. Děkuji za odpovědi, to byla poslankyně za opoziční křesťansko-demokratické hnutí na Slovensku Martina Holečková. Naslyšenou. Ďakujem krásne. No a v našem vysílání je teď po telefonu zástupce šéfredaktorky slovenského deníku SME Jakub Filo. Dobrý den. Dobrý deň. Úvodní povolební prognóza vypracovaná pro RTVS slovenským Medianem předpovídala vítězství Ivana Korčoka přes 51%. Co rozhodlo nakonec ve prospěch Petra Pellegriniho? Tak tým rozhodujúcim faktorom bola obrovská mobilizácia voličov na strane Petra Pellegriniho. Treba povedať, že tie voľby mali historicky najvyššiu účasť okrem prvej priamej voľby prezidenta, ale Peter Pellegrini dokázal zmobilizovať 1,4 milióna hlasov a získal medzi prvým a druhým kolom o viac ako 600 000 hlasov. Najmä v tých baštách Smeru, Hlasu
ale tiež aj v regiónoch maďarskej národnosti. No a tou rozhodujúcou metódou bolo šírenie strachu, určité hoaxy, ako keby negatívna mobilizácia. Takže to boli tie určujúce prvky, ktoré napokon prispeli k víťazstvu Petra Pellegriniho. Které tedy nakonec nevadily 1 406 898 Slováků. Když se podíváme, Jakube, na slovenskou volební mapu, vidíme tam zajímavé rozdíly. Tak třeba v okrese Svidník získal Peter Pellegrini 70% hlasů. V sousedním prešovském okrese už jenom 46%. Jak se to dá vysvětlit? Áno, ako keby regióny alebo okresy s veľkými mestami. Prešov je tretie najväčšie slovenské mesto a ten mestský volič tradične volí prozápadnejšie, liberálnejšie a podobne. A to sa konec koncov ukázalo aj v týchto voľbách. Naopak tie regióny, najmä na východnom Slovensku, sú stabilne silnou baštou Smeru alebo Hlasu. A práve tam ten Peter Pellegrini mobilizoval najmä pomocou tých emócií, strašením vojny a tou protizápadnou retorikou. Dá se už teď říct, co bude s Pellegriniho stranou Hlas? On ji bude muset opustit. Tak je to také zvykové právo na Slovensku, že prezident nie je členom žiadnej strany. Pre najbližšie 2 roky je podľa mňa pomerne nepodstatné, čo bude so stranou Hlas, lebo strana Hlas je dnes na nerozoznanie od strany Smer. V podstate sa orientuje na rovnakého voliča, používa rovnaké metódy a má rovnaké hodnoty. Takže je to v podstate len Smer s inou nálepkou. Za posledné týždne v tej kampani ako keby bol výrazne viditeľným súčasný minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ktorý sa pravdepodobne stane s jedným z potenciálnych lídrov strany Hlas. A to, že či napokon Hlas dospeje k nejakému opätovnému spojeniu so Smerom, bude podľa môjho názoru závisieť od vývoja politickej situácie a nejakého pragmatického taktizovania do budúcna s nejakými ďalšími možnými voľbami. Tolik zástupce šéfredaktorky deníku SME Jakub Filo. Hezký den, naslyšenou. Dovidenia, ďakujem. Speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Prezidentské volby na Slovensku sledovali taky čeští politici už kolem půlnoci, kdy bylo jasné, že Peter Pellegrini vyhraje, se objevily první gratulace. Vůbec ta první byla od šéfa opozičního hnutí ANO a bývalého premiéra Andreje Babiše. My teď se k reakcím českých politiků vrátíme s Vítem Andrlem z domácí redakce. Dobrý den. Dobrý den. Babiš na sociální síti X napsal, že Slováci zvolili dobře a že budou mít hrdého prezidenta, který bude stát za všemi občany. Podle prvního místopředsedy hnutí Karla Havlíčka zvítězil zkušený politik, který volí pragmatismus před aktivismem. Na Pellegriniho vítězství reagovali i další politici, mezi nimi i prezident republiky Petr Pavel. Ano, ten nově zvolenému prezidentovi pogratuloval s tím, že se těší na konstruktivní spolupráci. Pavel zároveň věří, že s Pellegrinem navážou na tradici mimořádně dobrých sousedských vztahů. Premiér Petr Fiala z ODS věří v rozvíjení výborných vztahů mezi oběma zeměmi. Jenom připomenu, že česká vláda zrušila před měsícem společné konzultace se slovenským kabinetem, a to hlavně kvůli rozdílnému postoji k válce na Ukrajinu. V podporu československé spolupráce ze strany Pellegriniho doufá i ministr zahraničí Jan Lipovský z Pirátů. Ten zároveň věří, že nově zvolený prezident bude zárukou pevného zakotvení Slovenska v Evropské unii a NATO. K vítězství Pellegrinimu gratulovala i předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová z TOP 09. Dá se říct, že z vládní koalice se objevily některé ostřejší reakce? Je to tak, třeba europoslanec TOP 09 Jiří Pospíšil napsal, že volby potvrdili, cituji, že Slovensko se postupně stává dalším trojským koněm ruského prezidenta Vladimira Putina a následuje tak cestu Maďarska. Konec citátu. A konec společného speciálu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus s reakcemi z domácí politiky na výsledky slovenských prezidentských voleb byl u mikrofonu Vít Andrle. Děkuju, naslyšenou. Naslyšenou.